1948 představuje dovršení dlouhé cesty komunistické strany k moci. Po válce síla komunistů roste díky podílu na porážce nacismu, podpoře ze Sovětského svazu a díky masovému přílivu členstva. Pod vlivem obrovských náborových kampaní a nátlakem komunisté obsazují pozice na ministerstvech vnitra, obrany a další. Jejich moc je již v poválečných letech ohromná. Nicméně je to až únor 48, který znamená definitivní pád do komunistické totality. Osvobození pracujících není možné bez diktatury proletariátu. Beztřídní komunistická společnost otevírá lidstvu nádherné perspektivy. Skutečné dějiny lidstva začínají komunismem. Po 48. roce komunistická strana zintenzivnila tu vizi té budoucnosti a zintenzivnila ty svoje představy proměny společnosti. Neustále se vlastně hledělo do budoucna. Tam vlastně bylo to těžiště veškerého konání. To těšení se na tu budoucnost, na to, co má teprve přijít, je součástí té přítomnosti. Za podpory strany a masových organizací, za podpory mocného Sovětského svazu, vedení učením velikého a moudrého Stalina, postupujeme směle vpřed na cestě k socialismu. Základní cíle, které si strana po roce 1948 vytkla, bylo dokončení znárodnění a zahájení kolektivizace. Ovšem zatímco během meziválečného období to byla strana antisystémová, stala se po únorovém převratu stranou, která měla stát řídit. Uvnitř samotné KSČ tak probíhal konflikt o to, co je skutečným centrem moci nově ustavovaného režimu. Ono vlastně změnit takto dlouhodobě fungující stranu ve státostranu a adaptovat vlastně sovětský rámec nebo sovětský model do Československa, to pro ty i vlastně ostřílené představitele, kteří byli ve 30. letech vzděláváni kominternou, to byl nelehký úkol. A my například máme v archivech dochovány dokumenty o tom, jak Klement Gottwald v roce 1951 napsal sovětským poradcům sérii otázek týkajících se budoucího uspořádání vztahů mezi stranou, vládou a stranickými organizacemi centrálními a regionálními. Svědčí to o tom, že nevěděl, jak správně adaptovat ten sovětský model na československé podmínky. Strana po zbytek roku 1948 pokračuje v budování masové členské základny a rozroste se na 1 400 000 členů. Po únoru jsou lidé často ke vstupu do strany nuceni. Komunistická strana v poválečném období přestala razit tu radikální třídní politiku, kterou zastávala v meziválečném období, a naopak do svých řad intenzivně náborovými akcemi volala členy z těch kategorií obyvatel, které dříve s komunistickým hnutím neměly nic společného. Podařilo se jí efektivně proniknout například na venkov, kde zaujala četné pozice po bývalé, nyní již zakázané agrární straně. Ale pronikala též do řad živnostníků a mezi úředníky a další kategorie obyvatel. Navzdory slibům se ale strana záhy obrátila proti celým společenským skupinám, jako byli živnostníci, rolníci, představitelé církve a další. Na venkově zahájila kolektivizaci. Ta dokládá její servilnost vůči Moskvě. Takto důsledně ji neprovedl žádný jiný socialistický stát. Kolektivizace narušila všechny dosavadní vazby venkovského obyvatelstva, včetně vztahu k půdě. Proč jsem se stal komunistou? Nejvíce mě přitahoval povznášející pocit, že komunismus je u kormidla dějin a že já ho držím v rukou, nebo alespoň, že jsem v jeho blízkosti. Byla v tom i vpravdě lidská iluze, že právě otevíráme dveře nové epochy, kdy člověk, všichni lidé, nebudou už nedůstojně živořit pouze na okraji dějin. To je nutno také si říci, že když člověk do té strany vstoupil, tak měl určité povinnosti, které musel vlastně
plnit, ať už to bylo minimálně 10krát ročně účastnit se stranické schůze v rámci své základní organizace, a když se neúčastnil nebo byl příliš pasivní, tak se vystavoval nebezpečí stranického postihu, vyškrtnutí nebo vyloučení ze strany. Což bylo horší, než když v té straně nebyl vůbec. Takže třeba celá řada dělníků do té strany příliš nechtěla, protože to vnímali, že to je zase práce navíc. Ty stranická školení byly často po pracovní době nebo byly třeba i ve večerních hodinách, zejména v tom budovatelském období, a neúčastnit se jich znamenalo v podstatě být nedostatečně angažovaný. Nikdy ani na chvíli jsme neztratili se zřetele, že jsme stranou dělnické třídy, pracujícího lidu a celého národa, jehož zájmy byly a jsou pro nás nejvyšším zákonem. Neočekávejme od února 1948 nějaký zásadní dějinný zvrat, který by se třeba týkal hmotného postavení dělnictva anebo jeho sociálního postavení. Na růst životní úrovně si československé dělnictvo muselo počkat stejně jako dělníci v západní Evropě až do druhé poloviny 50. let. Co se ovšem naprosto zásadním způsobem změnilo, bylo ideologické nakládání s dělnictvem jako kolektivním aktérem, jak bylo zastrašováno a samo dokonce ohrožováno čistkami, politickými procesy a personálními změnami uvnitř tedy komunistické strany na přelomu 40. a 50. let. Nebyly to jen politické procesy s důlními inženýry, ale často předáci nebo přední dělníci nebo specializovaní dělníci, kteří nechtěli nebo údajně nechtěli plnit nesmyslné podle sovětských vzorů definované pracovní normy, často na úkor bezpečnosti práce, se stávali oblíbeným a přesvědčivým terčem tedy inscenátorů těchto lokálních politických procesů. Politické procesy 50. let byly nejtvrdším nástrojem Stalinovy doktríny zostřeného třídního boje. Nevyhnuli se ani Československu a KSČ zlikvidovala i levicové alternativy bojující za sociální spravedlnost, když vedla k popravě národní socialistky Milady Horákové. Odsouzen k smrti byl i dřívější kritik moskevských monster procesů ve 30. letech Záviška Landra. Procesy provázelo brutální násilí, manipulace a probíhaly pod silným vlivem sovětských poradců. V soukolí politických procesů mezi dalšími uvízli i ti, kteří stranu pomáhali z různých pozic budovat. Mimo jiné Gustav Husák, Josef Smrkovský a Marie Švermová, zakládající členka strany. Já se nechci dovolávat ničeho, poněvadž to všechno by byla jenom plená slova. Strana samozřejmě je silná tím, jak se očiškuje od nepřátel. Jak se očiškuje od těch, kteří pomáhali nepřátelům. Soudruzi, já jsem pomáhala nepřátelům. Ale já nejsem nepřítel. Marie Švermová měla být tou hlavou celého spiknutí, ale potom, až už byla zatčena, tak se usoudilo, že v uvozovkách moc malá ryba na to, aby vedla celé spiknutí krajských nějakých vlastně komunistických představitelů. Takže ona potom ustoupila do pozadí. Ve první fázi, když jsem ještě byla obviněna z toho, že jsem chtěla odstranit Slánského a Gottwalda, tak já jsem přímo prohlásila, ať třeba na mě vyzkouší všechny metody, že snad přece, když se přesvědčí o tom, že mluvím pravdu, takže směr jejich vyšetřování půjde jinak, jinudy. Nebylo to tak, že byl jasně daný plán, podle kterého se celou dobu jelo, ale i ta situace se nějakým způsobem vyvíjela. V zásadě se to dělo v součinnosti STB, Ústředního výboru komunistické strany a v součinnosti nebo za pomoci sovětských poradců. Nakonec byla Marie Švermová odsouzena v jiném procesu a jako hlava celého spiknutí označen muž číslo 2 ve straně,
Rudolf Slánský. Ten byl spolu s dalšími 10 vysokými funkcionáři strany 3. prosince 1952 popraven. Nemůžeme tu čistku po únorovou vnímat jako akt, který by vycházel pouze z hora. Na centrální úrovni samozřejmě existovala jména a seznamy jmen politiků, aktivistů nekomunistických stran, které budou muset z veřejného života a z úřadů odejít. Na lokální úrovni ovšem se vlastně ta čistka zvrhla ve vyřizování osobních účtů a byly to spory vedené velmi tvrdými prostředky. Jste si vědom toho, že jste tímto svým jednáním ohrozil v nejvyšší míře zasobování? Dnes prosím, ano, nesplně. A tehdy jste si neuvědomoval? Tehdy jsem si to dost dobře pro ten zhon a veškerá. Hlasitě. To bylo současně, samozřejmě, nemohu jinak než vám potvrdit vaše mínění o sabotážní činnosti z mé strany. V lednu až březnu 1951 bylo ve vězení už téměř 50 vedoucích komunistických funkcionářů. Josef Smrkovský byl odsouzen k 15 letům, Marie Švermová a Gustav Husák k doživotí. Smutnou bilancí politických procesů je 248 popravených a 200 tisíc uvězněných. Mnoho jich věznění nepřežilo. A my si ten mír udržíme. Samozřejmě, že my všichni mladí celého světa si přejeme, aby mír byl. No a bude to teda tak jako v té písničce, svět patří nám pro všechny do té místa. Pravda je s námi, to si počkáte, nikdy se nebude v kalci i rubá. Pravda je s námi, však si počkáte, že se na konec. A prezidenta nejvyššího sovětu a úmrtí Josefa Vysarionoviče. V roce 1953 dochází v komunistické straně k velké změně. Umírá Stalin a několik dní po něm i Klement Gottwald. Rok 1953 ukončil zakladatelské období diktatury. Moskva se snaží rozšířit diplomatickou interakci se Západem, teze o mírovém soužití mezi bloky s odlišným společensko-ekonomickým zřízením nahradila vyhrocenou studenoválečnou rétoriku předchozího období. V Plzni a v dalších městech se v té době odehrála revolta proti měnové reformě. Měnová reforma rušila lístkový systém na potraviny a jiné zboží zavedený za války. Motivací bylo odčerpat část peněz mezi obyvatelstvem, protože nebyl dostatek zboží. Ve směnném kurzu 1:50 byli lidé připraveni o 49 miliard korun a nulovány byly i pojištění a vázané vklady. Komunistická strana interpretovala tu měnovou reformu jako opatření, kterým má být vlastně dokončen v ekonomické oblasti únor 1948. V únoru byla poražena opozice politicky, nyní má být vlastně připravena o zbytky svého finančního zázemí. Ve skutečnosti ale byla situace jiná. Ta měnová reforma vlastně tedy postihla především ty osoby, které si ty peníze vydělaly již v období po roce 1945. A mezi ty patřily právě takové skupiny obyvatel, jako byly průmysloví dělníci, třeba v pražských továrnách, kteří se aktivně podíleli vlastně i na tom únorovém převzetí moci. A teď najednou tyto osoby přijdou o velkou část svých úspor. Tak tato situace vede k tomu, co vlastně vedení strany vůbec neočekávalo. K tomu, že měnová reforma vyvolá zcela zásadní odpor v těch složkách společnosti, které do té doby považovalo vedení strany za sobě loajální a za, řekněme, oporu svojí moci. Měnová reforma přinesla šok a rozpoutala stávkovou vlnu, které se účastnili dělníci nejméně ze 129 závodů, mezi nimi i největších podniků v zemi, Škody Plzeň, ČKD v Praze a brněnské zbrojovky. Šlo do té doby o nejvýraznější projev nespokojenosti československého obyvatelstva s politikou KSČ, a to z řad dělníků. Ovšem i do té doby se v různých lokalitách a v různém rozsahu uskutečnilo více než 200 stávek, o kterých československá veřejnost nebyla informována.
Rozhodně můžeme říct, že dělníci a dělnice, zvlášť když byli zobrazováni jako ta vedoucí a podporovaná síla, tak v tom období po roce 1948 se nebáli jít do stávek, projevovat různou nespokojenost i nějakými méně výraznými způsoby, protože to byly jako obvyklé způsoby, jak se nespokojenost projevuje. A najednou to, že oni se stali dobově řečenou pány ve státě, tak to neznamená, že by měli mlčet a chovat se jinak. Reagovali velmi kriticky v momentě, když byla tendence ideologizovat jejich práci. To znamená třeba, aby dělali nějaké směny navíc, protože Stalin má narozeniny a oni za ty směny nedostanou zaplaceno. Boj za 8-hodinovou pracovní dobu se vedl kdysi za kapitalismu. Bylo by chybou obracet ho teď proti dělnickému státu a jeho budovatelskému úsilí. Stávky v komunismu představovaly z hlediska vedení strany úplný skandál. Zápotocký, sám dříve dlouholetý odborový předák, se v tomto ohledu postavil ostře proti dělníkům. Když dělník přestoupí na druhou stranu barikády, řekl, a vysloví se proti režimu, je nezbytné zakročit proti němu jako proti reakci. Tak bylo i s dělníky, kteří zvedli hlas, zacházeno. Paradoxem tak je, že početně měli dělníci spolu s rolníky po roce 1948 nejvyšší podíl na obětech politické justice. 1. dubnového rána žila Praha a s ní celá naše republika ve znamení nákupu za snížené ceny. Od měnové reformy je to už čtvrté snížení cen. I letos se týká mnoha druhů spotřebního zboží a přinese kupujícím další pěkné úspory. Po velkém otřesu změnové reformy bylo systematicky a opakovaně zlevňováno zboží. Strana se tak snažila uklidnit rozhorčené obyvatelstvo, což se jí částečně podařilo. Když jsou v roce 1956 odhaleny Stalinovy zločiny a v Maďarsku a Polsku propukají protikomunistické nepokoje, v Československu je klid. Ta destalinizace jako taková nebyla prožívána takto bouřivým způsobem. Řada komunistů vůbec nebyla ochotná například věřit těm stalinským zločinům a dokonce zaznívaly v těch diskuzích hlasy o tom, že Chruščov sám bude za pár let obviněn nejspíš z podobných zločinů a že ta jeho snaha svést vše špatné na Stalina, který zachránil Československo v době druhé světové války, takže je hanebná a že je to vlastně neúcta k velkému člověku. A proto se v československém prostředí ujala destalinizace spíše z jiného než politického hlediska a to byla nefunkčnost toho hospodářského systému, ve kterém dělníci měli pocit, že vlastně svojí manuální prací živí celý ten byrokratický kolos, ten plánovací aparát a že nemohou dlouhodobě to vlastně svojí snahou a svojí efektivitou pracovní a svým nasazením utáhnout. listopadu 13. umírá prezident Zápotocký. Na jeho místo nastupuje Antonín Novotný, který stojí i v čele strany. Varuje, ti, kdo se domnívají, že se Československo vydá na cestu neurčité liberalizace a pochybné demokratizace, budou zklamáni. Na počátku 60. let se objevily první významné ekonomické potíže, zejména šlo o potíže s 5letým plánem. Spolu s těmito problémy vyvstala nutnost diskutovat o ekonomické reformě. A Novotný sám se brání nějaké radikálnější změně. Současně ale je si vědom toho, že stabilita toho komunistického režimu v Československu je ve velké míře závislá na nějaké životní úrovni. Budovatelské nadšení vystřídalo na začátku 60. let hledání příčin některých zločinů, kterých se strana dopustila. I proto byla v roce 1962 v rámci strany ustanovena první komise, která měla za úkol prošetřit politické procesy z 50. let.
Šlo o takzvanou Kolderovu komisi, která provedla detailní archivní výzkum a v první třetině roku 1963 předložila vedení strany zprávu, že proces s Rudolfem Slánským a jeho skupinou byl vykonstruovaný. Kolderova komise tady předložila vedení strany zprávu, která byla pro mnoho dosavadních členů předsednictva UVKSČ naprosto šokující. Ta zpráva odhalovala jinak způsoby, jakým byly procesy vykonstruovány, ale současně popisovala velmi detailně i metody, jakými byly jednotliví zadržení donuceni doznat svoji vinu. Současně závěry té Kolderovy komise byly publikovány v československém tisku veřejně. Byť strana rozhodně nechtěla rozpoutat celospolečenskou debatu, tak bychom měli zdůraznit, že rok 1963 je vlastně tím prvním obdobím, kdy se 50. léta reflektují otevřeně a veřejně. Pokud se dopustil někdo zločinů, tak patří před soud. Jinam nepatří. Ovšem před soud takovej, který by byl oproštěný od těch lidí, kteří tehdy soudili tak, jak je zajímalo, jak se jim předložilo, nepátrali po tom, jestli někdo má pravdu nebo ne, jim stačil papír a místo člověka. Kto byl za toto všechno zodpovědný? My chceme vědět, aby nám povedali aj konkrétné osoby, které toto zapříčinili, aby jsme se k tomu mohli vyjádřit. A byli bychom rádi, že ty osoby, které toto zapříčinili, aby byly ze svojich funkcí odvolány. De facto se neustále říkalo, že to je vláda lidu, ale nebyla to vláda lidu, to byla vláda nad lidem. Říkalo se, že to je vláda dělnické třídy, ale to přece byla vláda i nad touto dělnickou třídou. Vlastně to byla vláda i nad vládnoucí stranou. To se velice podobalo, řekl bych, spíš Schönbrunnu a monarchii, než tedy socialismu. Za necelý rok odchází z vedení strany i státu lidé, kteří jsou nejvíce spjati s gottwaldovskou minulostí. Jsou rehabilitováni zatím jen komunisté nespravedlivě odsouzeni v 50. letech. Byla rehabilitována skupina tzv. Slovenských buržoazních nacionalistů v čele s Gustávem Husákem. Čím viac odolával, tím tvrdší metody se používaly, lebo cíl byl jen jeden, každého dostat na lopatky. Takže tím je hádám aj zodpovedané, jako se postupovalo voči mně. Za 39 měsíců vyšetřovací vězby byl to naozaj psí život. Rehabilitace jsou velmi zajímavé, protože to bylo jedno téma, které bylo velmi živé právě během pražského jara, kdy se vlastně celá řada lidí, která byla odsouzená v těch 50. letech, vrátila v 65. z kriminálu a zapojili se hned do obrodného procesu a i v televizi, v rozhlasu a vlastně vůbec i v novinách, v časopisech se řešily různé kauze a ukazovalo se na zvůli, ke které došlo. Že to bylo mimořádně veřejně vlastně propírané téma. Co mám na mysli, soudružky a soudruži? Řízení všech státních věcí, že převezme a bude bez zbytku za to odpovídat vláda republiky. Že toto nebude provádět strana, její aparát a tak dále. Co to je mimo jiné demokratizace našeho života? Josef Smrkovský sehrál v roce 1948 důležitou úlohu, byl součástí ústředního štábu lidových milic a později v roce 1949 se stává náměstkem ministra zemědělství, to znamená vlastně, on je účasten i prvních fází československé kolektivizace. Na začátku 50. let je potom zatčen a souzen nikoliv teda se Slánským, ale s jinou skupinou, taktéž ve vykonstruovaném procesu a je obviněn tedy z politických chyb, což bylo tehdy jakoby velmi vágní označení, pod které se mohlo skrýt téměř cokoliv. V lednu 68 začne být veřejně velmi činný a známý. Smrkovskému a dalším reformistům je jasné, že pokud nebudou v kádrové politice zohledňovat schopnosti a vzdělání, tak se životní úrovně nepodaří zlepšit. Do popředí se dostává například Ota Šik, který v průběhu 60. let řídí různé týmy odborníků připravující ekonomickou reformu.
Já nechci, já jsem dneska zaměřen zde na hospodářskou problematiku a nechci příliš teď zabrouzdat do politické problematiky. Ovšem já bych vám na x příkladech mohl ukázat, že to bylo opravdu velmi často tak, že to lidé prostě pociťovali. Hledisko vybírání kádrů tak, abych tak řekl, budeš mě podporovat, anebo ne. Jo. Budeš mě postavení upevňovat, anebo nebudeš ho upevňovat. To bylo šíleně rozšířené v celé společnosti, od zhora dola, z dola nahoru. Antonín Novotný hřímá. Do myšlení lidí se dostalo hodně pacifismu a lehkomyslnosti. Demokracie a svoboda mají své meze. Nelze tolerovat šíření názorů a ideologie, které jsou komunistické straně cizí. Několik týdnů probíhající vnitrostranická krize vyvrcholila na začátku ledna 1968. Jde o spor konzervativního a reformního křídla. Vyústil v odchod Novotného z vedení strany. Jednomyslně byl následně zvolen Alexandr Dubček. Strana od ledna také začíná připravovat akční program, který v dubnu 68 schválí a publikuje. Akční program dává dostatečnou platformu každému, kdo to poctivo a statočně myslí, i s demokraciou, ale socialistickou. Kdo to myslí poctivo a statočně s Československou republikou, ale socialistickou republikou. Že se může k tomuto připojit každý, kdo chce. Akční program strany výrazným způsobem měnil pohled na fungování KSČ a na to, jakou úlohu v tom politickém systému má mít. Totiž jedna z těch hlavních tezí byla o tom, že strana nemá řídit všechny segmenty politického systému, ale má jaksi ideově vést tu společnost. A vlastně i v návaznosti na ten akční program komunistické strany a na teze, které byly hojně diskutovány od počátku roku 1968, se ta československá státní stranická struktura výrazným způsobem začíná frakcionalizovat, pluralizovat a vlastně rozpadat. V 68. roce se rozpadá systém stranické hierarchie. Mnoho lidí se do vedoucích pozic dostává bez schválení orgánů KSČ. Strana se také částečně vzdává kontroly obsahu sdělovacích prostředků. Odnášíme svoje ideje někam na půdu. Tady civí do tmy krásná slova o kvalifikaci a zatím máme v republice stále jen polovinu ředitelů závodu s požadovaným vzděláním. Prach tu se dá na hesla o radostných perspektivách. Povalují se tu slova budoucnost, štěstí, boj. A zejí prázdnotou. Žijí někde? Nebo jsou zasuta i v nás? Prosím vás, pěkně chodíte často na schůze tady do Volte? Nechodím. Proč ne? No tak u nás jo, na pracovišti, ale... No na tady... pracovišti, myslím. No. A líbí se vám ty schůze nebo ne? No nelíbí. Vám se líbí na schůzi? Během roku 1968 vzniká skutečně velké množství různých organizací. Společnost se začíná velmi aktivizovat a struktura se velmi pluralizuje. Jsou to skutečně jakoby stovky různých spolků, které vznikají. Že jsem byl v 50. roce vyhozený z Valdorfu jako nestraník, držím soudruhu Dubčekovi palcem a přeji mu, aby ten obrodný proces pro ně dosáhnul dobře, protože za ní by stálo 6 milionů nestraníků. Sovětské vedení už od jara pozorně a s obavami sledovalo dění v Československu. Vyjadřují své znepokojení nad zdejším vývojem situace. V mnohem větší míře než oficiální reformu kritizují to, co se odehrává v občanské společnosti a kritizují skutečnost, že komunistická strana pouští z otěží vedoucí úlohu a nástroje, pomocí kterých tu vedoucí úlohu může uplatňovat. Vedoucí úloha komunistické strany má odůvodnění jednak samozřejmě principiální v té marxistické, respektive komunistické doktríně, jednak samozřejmě taky takticko-politické.
Když začneme tím principiálním, tak samozřejmě komunistická strana, jako strana, která představuje teda, nebo má reprezentovat zájmy těch dosud vykořisťovaných vrstev, tak jakoby má tu nárok a tu tendenci, že my teda reprezentujeme ty nejširší vrstvy, protože když nebudou sociální rozpory, všichni si budou rovni, tak co byste chtěla jakoby reprezentovat politicky? Tady není o čem hovořit. A v okamžiku, kdy vy připustíte to, že ten systém se musí přizpůsobit této společenské pluralitě a že ten systém reprezentace zájmů je konec konců něco, co má být součástí socialistické demokracie, nejenom té liberální demokracie, tak v tom okamžiku vlastně jakoby přestáváte být komunistou. Z hlediska ortodoxního komunismu je to počátek konce. Nátlak Sovětů na Československou stranu ještě zesílil na konci června po publikování výzvy k reformě KSČ a Československé společnosti dokumentu 2000 slov. Ta slova vycházela z takového hodnocení situace, že v podstatě skupinka lidí brání většině pokrokově a slušně smýšlejících lidí v tom, aby u nás spravili poměry. Dosavadní vývoj řeší vedení strany a Smrkovský už v červnu 68 prohlásil. Soudruhu Dubčeku, jestli my to neskončíme, tak to budou řešit tanky. To různé samozřejmě, různé krajích, ale nemáš obavu z toho, že zde, že to vybočí někam Praze? Dneska? Ne, dneska, tak vůbec Praze. Ne. Ne? Já myslím, že už celkem je to tak velice podchycené. Tak již, kam myslíš vybočí? No, kam nechceme. No. Kam nechceme. Moskevskému vedení dochází trpělivost a svolává do Varšavy schůzku vedoucích představitelů komunistických stran východního bloku. Dění se KSČ neúčastní. Z jednání vzešel dopis adresovaný KSČ, který kritizoval politickou situaci v Československu a vyzval vedení k rozhodnému postupu proti reakčním silám. Sovětský svaz nejpozději na konci jara 68 tvrdil, že v Československu začíná probíhat kontrarevoluce. A postupem času stupňoval nátlak. Zpočátku to byly rady, následovala varování a během léta 68 Sověti přikročili k vyhrožování. Prosím vás. Prosím vás, soudruzi, buďte tak laskaví a nechte tomu Dubčekovi, dejte mu už trošku pokoj, kdy ten soudruh spí 3 hodiny denně. Alexander Dubček je jako mezi dvěma mlýnskými kameny. Na jedné straně máte naprosto bezprecedentní podporu československé veřejnosti. Podpora stranického vedení v roce 68 je v rámci toho 40-letého období naprosto neobvyklá. A na druhé straně máte stupňující se nátlak světové supervelmoci. Chceme-li diskutovat vůbec jako taktiku, kterou Alexander Dubček zvolil v létě roku 68, tak tam musíme zmínit jednu důležitou věc. Na 9. září 68 byl plánován sjezd komunistické strany Československa. Alexander Dubček to léto chtěl překlenout a svým přístupem k sovětským požadavkům, vlastně jako neplnění těch požadavků, chtěl vlastně vydržet do sjezdu, který se měl konat, měl potvrdit reformy a měl zvolit nové vedení. No a Sovětský svaz si byl vědom toho, že se tento sjezd nesmí konat. Pane Smrkovský, nám dali příkaz z vyšších míst, že máme vypnout modulaci do vysílačů, veškerý. Souhlasí s tím předsednictvo? To se všechno děje za všemi zády proti vůli předsednictva strany. Neposlouchejte, co je protistátní. Hmm.
Hned na samém počátku invaze v noci z 20. na 21. srpna Sověti zadrželi nejvyšší československé politiky a odvezli je ze země. Šlo o prvního tajemníka KSČ Alexandra Dubčeka, premiéra Oldřicha Černíka, předsedu parlamentu Josefa Smrkovského, šéfa Národní fronty Františka Krígla a člena UVKSČ Josefa Špačka. Následné jednání v Moskvě probíhalo ve vyhrocené atmosféře a pod tvrdým nátlakem vedlo k přijetí podmínek protokolu. František Krígl jako jediný svůj podpis nepřipojil. Tentýž UVKSČ, který svrhl Novotného, jednohlasně schválil akční program, poté přijal moskevský protokol, s malými výjimkami hlasoval pro sesazení Dubčeka a jeho nahrazení Husákem, konečně odhlasoval naprostou negaci reformního programu a vyloučení jeho zastánců z vlastních řad. Vrcholem protestů proti okupaci se stává v lednu 1969 čin Jana Palacha. U příležitosti prvního výročí okupace v srpnu 1969 se konaly rozsáhlé demonstrace. Za cenu ztrát na životech a množství zraněných byly tvrdě potlačeny československými bezpečnostními silami. Dubček byl v září 1969 odvolán z předsednictva a v srpnu 1970 byl z komunistické strany vyloučen. Spolu s ním i další, například znovu Josef Smrkovský a Marie Švermová. Gustav Husák po porážce reformistů i selhání sovětské kliky stoupá vzhůru. Gustav Husák jako patřil těm uvědněným reformistům v 60. letech, taky díky té své zkušenosti vězně stalinismu nebo oběti těch stalinistických čistek, patřil mezi reformisty. Po 69. se teda stává tváří toho normalizačního režimu. Oni chtějí skutečně vytvořit jako společnost, která bude nějakým způsobem jakoby fungovat, kde nebude zpochybněno samozřejmě vedoucí role strany, kde nebudou političtí oponenti mít šanci na jakoby veřejné prosazování svých zájmů. Důležitým rámcem, který vymezoval podobu politické diskuze v tehdejším Československu, byl dokument Poučení z krizového vývoje ve straně a společnosti po 13. sjezdu KSČ. U řadových členů následovala náprava, a to formou individuálních konzultací. Prověřování 1,5 milionu členů označil Gustav Husák za největší vnitrostranickou akci v dějinách KSČ. O stranickou legitimaci na základě toho přišlo více než 300 tisíc lidí. Mnozí z těch, co prověřovali, moc dobře věděli, že oni sami během té noci a během těch prvních srpnových dnů po příjezdu sovětských tanků a dalších teda v úzovkách bratrských států utrousili nějakou jadnou nadávku. A bylo to pro ty občany asi dost obtížné, když teď při tou komisí museli tvrdit, že se jednalo o bratrskou pomoc a nikoliv o okupaci. Je to zase jeden z těch příkladů ohýbání a lámání charakteru, který vlastně byl v tomto ohledu masivní a promítlo se to do vztahu vůbec lidí k morálce a k nějakému teda žití v těch 70. a 80. letech. Bylo zapotřebí vymyslet strategii, jak přesvědčit veřejnost, že změna je definitivní. Proběhla vlna procesů, ve kterých bylo odsouzeno 50 lidí k celkem 130 letům vězení. Tím zlomili klíčový odpor a došlo k návratu důsledného kádrování a nátlakům. Takže ta represe se postupně zintenzivňovala, ale byla vlastně kombinována s něčím, co vlastně nazval Milan Šimečka krásným způsobem jakoby násupem doby chlebové. To znamená, postupně se přecházelo k tomu, že ano, vy jste ztratili část své svobody, ale získáváte za to nějaké existenční jistoty. A ten režim, zejména Husák, velmi šikovně využil vlastně sociálního programu i ekonomických reform z doby pražského jara k tomu, aby vlastně první polovinu 70. let do jisté místočně uplácel společnost. Dlouhou dobu, až dá se říct, do druhé půlky 70. let to fungovalo. Problém byl však v tom, že tato sociální politika naprosto byla ekonomicky neudržitelná. Velký Karlov, nejmladší obec České socialistické republiky. Nevyrostl přes jedinou noc, ale přesto daleko rychleji než kterékoliv jiné obce a vesničky. Žijí tady zaměstnanci státního statku a také ti, kteří jsou jeho lidem nějak prospěšní. Jsme na návštěvě v rodině agronoma družstva pro druhého inženýra Majera.
Víte, tak nejprve k tomu domu. Ten dům není můj, to je družstevní bytovka. A jak jsem se sem dostal, nabídl mi tady celkem hezký bydlení a ostatní podmínky byly celkem taky přijatelné, tak jsem se odstl tady. A myslím, že mě to teda to dnes nemusí mrzet. Po pracovní době se tady s lidima, s malýma lidma celkem dobře scházíme. Praktikum ve vládě a nejenom ve vládě, v podnicích bylo jasný, že ten systém prostě nefunguje dobře a že je potřeba s ním něco dělat. Akorát bylo jasný, že ta reforma nemůže postupovat tím samým způsobem jako v 60. letech, kde vlastně ta ekonomická reforma si vyžádala i reformu politickou a na tom to ztroskotalo, protože to je nepřijatelný pro Sovětský svaz. Pořád platí vedoucí úloha strany nejenom v politice, ale i v hospodářské politice. Takže vlastně na jednu stranu se snažili více přenést odpovědnost na vedoucí hospodářské pracovníky, na ty manažery, kteří se měli více vzdělávat, aby jako četli zahraniční manažerskou literaturu, ale pořád to byli manažeři, kteří se museli řídit tím, co řekne strana. A to pochopitelně ty manažeři si uvědomovali, takže veškerá ta expertizace vlastně narazila znovu na ten samý a samý strop v podobě té kádrové politiky a v podobě těch nesmyslných předpisů, které se sice jakoby zlepšovaly, některé ty parametry plánu se zjednodušovaly, ale v zásadě si do roku 89 prostě komunistická strana nikdy nenechala vzít moc, pokud jde o hospodářskou politiku i pokud jde o jakoukoliv jinou oblast. A pak se vám ta reforma těžko pochopitelně realizuje. Rozkvitl 1. máj, deň oslavy práce. Jedním z nejviditelnějších způsobů, kterým strana demonstrovala svůj vliv na společnost, byly nejrůznější oslavy, svátek 1. máje a Spartakiády. Strana do nich investovala mimořádné finance a věnovala jim značnou pozornost. Volby měly stejnou rituální úlohu. Byly čistě formální záležitostí a jejich výsledek nemohl mít vliv na rozložení politických sil. Pokud jde o nějaké potrestání nevoličů, tak podle zákona to nešlo, protože ten volební zákon skutečně umožňoval k volbám nepřijít, nebo dokonce umožňoval i přijít a volit proti tomu danému kandidátovi, což nebylo úplně snadné, pak jste musela zaškrtat jméno i příjmení k nepoznání a ta volební komise pochopitelně někdy, aby měla lepší výsledky, tak i přesto, že ten dotyčný byl zaškrtán, tak to vzala jako platný hlas. Nebyli ten člověk volit a pakliže třeba neběhal mezi lidmi nebo nerozšiřoval nějaké letáky, které vyzývaly k bojkotu těch voleb. To ten systém vnímal velice negativně a ty tresty byly, dá se říct, i v těch 70. 80. letech drakonické. Ale v případě, že ten dotyčný jenom nepřišel k volbám a nechal si to pro sebe nebo jenom to řekl v rámci svého rodinného kruhu, tak mu hrozily ty existenční důsledky nikoliv, ale trestně právní. Volby se nesly v duchu masivní ideologické propagandy. Účast ve volbách byla sledována a případná absence byla považována za vyjádření nedůvěry nebo nesouhlasu se socialistickým zřízením. K důsledkům patřilo omezení profesní kariéry, vyhazov z práce či školy nebo nepřijetí dítěte na školu. Společenskou atmosféru ovlivnily konflikty, které vyvolal rozvoj občanských iniciativ ve východním bloku. Po procesu s undergroundem inscenovaným proti skupině Plastic People of the Universe se sformuje iniciativa Charta 77. Upozornila na to, že komunistická strana nedodržuje svoje vlastní zákony. Vyhrazovali se proti režimním represím. Mezi prvními signatáři byli i komunisté, například zakladatelka strany Marie Švermová a František Kriegel. Ta Charta 77 je specifická v tom, že se vlastně v ní podařilo propojit rozmanitá prostředí. Ladislav Hejdánek tím říkal takzvané menšiny. On tím měl třeba na mysli právě exkomunisty, nezávislé socialisty, dělníky, kulturní pracovníky, underground, křesťany jak evangelické, tak katolické konfese. A tito lidé nejenom, že spolu komunikovali, což byl svým způsobem zvláštní fenomén, protože skutečně tam byli i lidé, kteří byli jakoby bývalí političtí vězni, kteří byli odsouzení nebo k jejich odsouzení přispěli někteří z těch, kteří v té chartě byli také, což pochopitelně samo o sobě dost absurdní. Nous mettons notre espoir non pas dans des changements
spectaculaire des changements des lois, de constitution, etc. Mais dans les le changement de la façon de procéder des autorités. C'est ça. Vznik Charty 77 vyvolal velmi ostrou reakci režimu. Její signatáři čelili těžkým represím od vyhazovu, věznění, k nucené emigraci či odebrání občanství. Extrémním dokladem režimní brutality byla smrt filozofa Jana Patočky, který zemřel po 8-hodinovém výslechu. V březnu roku 1985 se stává generálním tajemníkem Ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu Michail Gorbačov. O budoucích reformách hovoří již krátce po svém zvolení. Například chtěl velmi výrazně změnit dosavadní principy kádrové politiky. Hovořil o demokratizaci voleb. Jeho program zveřejnilo Rudé právo. Stranické vedení stálo před otázkou, jak se k tomu postavit. Strana si byla skutečně vědoma toho, že Gorbačovy reformy by se podobaly pražskému jaru roku 1968, ale onen strach členů vedení, kteří většina z nich byla dosazena do těch funkcí v důsledku potlačení roku 1968. A pro většinu z nich nebylo přípustné, nebylo myslitelné dělat stejnou politiku, kterou potlačili před 20 lety. Relativně štědrá sociální politika nebyla udržitelná vzhledem ke zhoršující se výkonnosti československé ekonomiky. Po nástupu Gorbačova míra kritičnosti ve společnosti narůstá. Stranické vedení stále častěji jedná o aktivitách přibývajících nezávislých iniciativ. Lidé posílají stížnosti, které adresují straně. Když se o těch stížnostech pravidelně debatovalo třeba na úrovni federálního shromáždění, tak tam poslanci říkali, teď oni nám ti občané už i nadávají, oni nám vyhrožují a my s tím nic nemůžeme udělat. Jo, ti lidé skutečně už naprosto nekompromisně psali, že ten stranický aparát je nekompetentní, často šahali i k poněkud expresivnějším vyjádřením a neváhali tomu poslanci, zejména těch národních výborů, kterého někdy i znali, dát jako jasně najevo, že co si o něm jakoby myslí. Podle mě nemá dneska od ředitele počínaje a třeba ministrem konče nikdo zájem na tom, aby udělal něco novýho. On bude pořád stejný plat, když to podle mě třeba na západě, jak se říká, ten kapitalista má zájem dávat nový výrobky na trh, lepší, aby z toho měl zisk. Nebo aspoň tak, jak se to vyvíjí, tak to z tohohle asi komunismus nebude. Gorbačov ve své obměně sovětské politiky ponechal zemím východního bloku větší míru národní autonomie. V tu dobu zároveň již není možné rostoucí aktivitu nezávislých iniciativ ignorovat ani zcela potlačit. Události nabraly jiný spád. Společně s mezinárodním vývojem přebírají iniciativu občané, kteří mají stále menší trpělivost s neschopností strany reagovat na nové podněty. Když vám se tady pravidelně od roku 87 u příležitosti různých výročí, ať už teda historických milníků, vznik státu, palachiáda, prostě pravidelně konají demonstrace a ten režim je není schopen vlastně zakázat, byť proti ním vystupuje s různou mírou brutality. Zejména palachiáda a ten brutální postup v lednu 89 vlastně vyvolal obrovskou negativní reakci i u běžně loajálních občanů, protože se stalo, že byli zmáceni a prostě loajální občané, kteří se prostě jenom vyskytli na špatném místě ve špatný čas a dostali prostě pendrekem, protože ti zasahující příslušníci si nebrali vůbec žádné servítky a velice prostě nadávali všem, ať už to byli důchodci nebo mladí lidé. A zase v těch stížnostech se to objevuje. Ti lidé na to upozorňují, jak se může chovat vlastně příslušník VB, socialistické zákonnosti, že nadává důchodkyni velmi hrubě a navíc jí udeří obuškem. Tak co to tady máme za zákonnost? Abychom mohli jít kupředu, by bylo velikou iluzí, že je to možné bez komunistické strany Československa. Komunistická strana se jako ve svých počátcích dostala do otevřeného konfliktu. Tentokrát byla ovšem tím, kdo demonstrace nesvolával, ale tvrdě potlačil.
Tam se hovořilo, že my budeme zajímat nějaký stanoviska nebo budeme spolupracovat. Nejdříve tam bylo řečeno s vládními orgány, s komunistickou stranou Československa, dosavadní vládními orgány a pak teprve s občanským fórem. Jak můžeme zajímat nějaký stanoviska ke komunistické straně, když nemá žádný program? Komunistická strana diktovala, jak počet členů, tak co se může projednávat, co ostatní strany můžou dělat, co může být v novinách, co může být v televizi. Takže já si myslím, že to není správný. My budeme přihlížet k tomu, kdo teďka má nějaký program, kdo to s náma myslí dobře. A to v současné době je jenom Občanský fórum.